Takže čus lidi, je tu nový video, dneska je tu nábor do seriálu a tady máme pár podmínek, takže za prvé originální Minecraft, což je nejdůležitější ze všech. No a za druhé Skype a mikrofon, za třetí aktivnost, denně nejméně 2 hodiny, za čtvrté spolehlivost, za páté věk 12 let plus, 12 plus, protože někteří člení mají jenom 12, tak. Mikrofon a Skype je teda důležitý strašně. A aktivnost bychom mohli teda snížit klidně na hodinu denně, to už není zase svůj problém. Tak, a teď, co máte udělat, abyste byli přijatí? Dokumentu napište přezdívku muž plus vaše Skype. Je to jednoduché, takže například Marvel, může rád odkud 280. Tak dát like video, abyste viděli, když tam bude 50 komentářů, co to bude, ale 50 komentářů a 20 likeů, že prostě 20 lidí, jo, co dát. A čekat na odpověď. No my vám do týdne, do třeba ještě druhý den, třeba ten samý den vám napíšeme. No. Tak, nevím, co bych vykládal, já se tady naučím, umluvám se, že to nejsou další členy, jako je MWR. A nový člen, ano, nový člen, který ho budu korunovat, ale i ještě neřeknu, jak se tak, no, zatím, no, čau.